Umyvadlová baterie Hansgrohe Talis Select S je originální a praktická. Funguje na principu ovládání tlačítkem Select. Při prvním stlačení vodu pustíte, při druhém stlačení vodu vypnete. Oceníte na ní úsporný perlátor, jimž proteče za minutu pouze 5 litrů vody. Tím ušetříte energii a vodu o více než 50%. Umyvadlovou baterii Hansgrohe Talis Select S navrhli uznávaní profesionálové. Za svůj inovativní design a jedinečný vzhled získala několik prestižních mezinárodních ocenění.